Karlovo náměstí a přilehlé křižovatky čeká v létě přeměna. Rekonstrukci začne technická správa komunikací už za pár dní tady, na křižovatce Ryslova Karlovo náměstí. Tato rekonstrukce spočívá v úpravě komunikace, to znamená nová vozovka a nové chodníky. Počítáme také s úpravou světelné signalizace právě ulice Ryslova a Ječná. Dojde také k úpravě nároží křižovatek, přechodů pro chodce a šířkového uspořádání dopravního prostoru. Zatímco vozovka bude s asfaltovým krytem, chodníky budou z žulové mozaiky. Upravovat se bude i odvodnění na Karlově náměstí s tím, že uliční vpusti budou posunuty, případně umístěny nové. Dosazeny budou i nové stromy. Všechny úpravy si budou vyžadovat jen částečné dopravní omezení. Zde bude částečné dopravní omezení, vždy to bude po etapách, tak jak bude postupovat stavba. Vše budeme v průběhu stavby upřesňovat. Rekonstrukce bude probíhat až do října, ale změny na Karlově náměstí nebudou ještě konečné. Práce budou probíhat nejenom v tomto roce, další úseky plánujeme i do příštího roku. Bude záležet na rozpracovanosti projektu a povolení, tak jak se budeme koordinovat s dalšími investory. Hlavní město dál počítá s celkovou revitalizací Karlova náměstí. Ta by měla začít v roce 2025. Lukáš Kubát, Televize Praha.